Připravil jsem si takové hezké téma. Je z většiny Androidí teda, ale většina toho je vlastně Composer Runtime a ten není jako čistě Androidí věc. Je to prostě separátní věc, která je multiplatformní a to jde vidět z toho, že Compose se dostává už i na web a desktop a už se pracuje na iOSu, takže uvidíme. Ale nejdřív jako bych chtěl zmínit, jako, jak jsem se připravoval, nebo kde jsem vzal zdroje, který mám. Takže ten hlavní zdroj byl článek, který jsem postoval do Android Channelu. Nevím, jestli se ho někdo přečte si ho někdo? Ne. Výborně, protože se to skopíroval hodně od teď, takže bude to překvapený. A druhý zdroj je Compose Slack, kde jsem se hodněkrát ptal na různé věci, občas mi někdo odpověděl, takže tak. A nejdřív teda na úvod, Compose je teda multiplatformní. Tady to konkrétně jsou vytažené věci z JetBrains větve, které si udělali. A mají targety na JVM, JS, UIKit a macOS, takže vlastně to není čistě Androidí věc. Aspoň ta první část té prezentace. A teda je to, jak jsem říkal, JetBrains, to je runtime. A je to teda ten multiplatformní část, jen ten runtime. Ostatní věci, které na tom stavějí, jako je vlastně ten UI framework potom, tak to je až nadstavba. A to už jsou různý buildy pro různé platformy, hlavně různý způsoby tvoření toho UI pro různé platformy a tak. Takže nejdřív, o čem je tady vlastně přednáška, nebo meetup můj, tak je to potom stateu v Composeu, nebo v Compose Runtimeu. A tady prostě útržek z dokumentace, co to vlastně je. Je ten nějaký interface, který drží nějakou hodnotu generickou a tady nahoře se píše, že prostě to je holder a během vlastně procházení tou composable funkcí tak jsou ty příjemci nebo ty místa, které čtou ten state, jsou automaticky přihlášený k změnám toho stavu. To je hodně důležitý, takže prostě je to prostě hodnota, kterou když použijete, tak jste automaticky přihlášení k jejímu odběru. A to je vlastně základní myšlenka toho stateu, nebo snapshot systému, jak se tomu říká. To vidíme tady v tom dalším slajdu, že vlastně tady dole už je zmíněný snapshot, k tomu se dostaneme dál, co to je, ale pamatujte si to. A pak tady je vlastně mutable state, je to stejný, akorát to je state, který se dá upravovat. Takže to je nahoře v té dokumentaci, je napsaný, že vlastně to stejný jako předtím, ale tentokrát se do toho může psát. A když do toho něco napíšete, nebo zapíšete nějakou novou hodnotu, tak jakýkoliv skoupy, které jsou tu přihlášený, tak dojde k jejich rekompozici. K tomu se dostaneme později, ale vlastně je to stejné, co jsem říkal u toho stateu. A zároveň tady si můžete všimnout dvou komponentů, což pro kotliňáky je věc, kterou znají, ale pro iOSáky komponenty se používají 1 a 2, tak se používají pro destrukturalizaci, se tomu myslím, že říká. A to je vlastně, že můžete vytáhnout tady z ty hodnoty i jinou syntaxí, který se dostanu. A pro teda androidáky, jo, a dole je teda nějaká, jak se jako vlastně většinou vytváří ten mutable state. A to tady s tou funkcí, helper funkcí. A pak je tam ještě policy, který se dostane taky později, úplně vlastně na závěr. A je tady create snapshot mutable state, takže to snapshot je takový klíčový slovo tady z té prezentace. A tady je teda ta destrukturalizace, jak jsem říkal, že vlastně to je ta komponent 1 a komponent 2. To první je vlastně ta hodnota té funkce v čase, v tom, a to druhé je funkce, pomocí které můžete nastavovat ten stav. A kdo někdo dělal někdy React, tak mu to může něco připomínat, protože takhle vypadá Reactí state, což je hodně podobný. A není to náhoda, protože jeden z vývojářů Composeu tak se hodně podílel v komunitě reaktácký, takže to odebral odtamtať. Já i když kolem toho zápisu vznikly nedávno nějaký debaty nebo kontroverze nebo něco, tak vlastně je to validní zápis, když chápete jeho význam. Tak a dál je tady jednoduchý případ, a to, že prostě máte state, mutable state, který má nějakou hodnotu,
A když ho vyprintíme, tak to něco vypíše, pak změníme hodnotu a vyprintíme znovu. Takže co si myslíte, že to vypíše? Bude tam hej a pak zase hej. No, to je jedna věc. Má někdo nějaký jiný názor? Dobře, já jsem se zapomněl připravit, tady mám bonbonky, jsem si připravil, kdo se zúčastní diskuze, dostane bonbónek. Já jsem na ně zapomněl, tak abych vás motivoval. Tak tady mám bombary a hašlerky. Takže si Péťa může pro jedno přijít. I když teda to, co řekl, není správně. Tak, jo, ještě jsem zapomněl zmínit, že to by je delegát, nebo že je to vlastnost toho jazyka. Pro Kotliniáky je to jasný, pro ostatní je to delegát, který vlastně deleguje sety a gety na state a deleguje do těch dvou komponent, jak jsem předtím říkal, prostě na získávání a zapisování hodnoty. A teda vypíše to nejdřív hey a pak hello, což jsem doufal, že bude jako obvious, ale asi není. To byl takový zkušení příklad za bombonek. Takže doufám, že Petě není smutný, když někomu má bombonek, že to neuhát. Tak, takže snapshot. Takže už jsem to teasoval několikrát. Ten celý systém tady z těch stateů a subscribování k těm stateům a všemu se říká snapshot systém. Bylo to i název toho článku, ze kterého jsem si bral hodně věcí. A teda nejdřív k tomu, co je vlastně ten snapshot, tak tady mám zase výtržek z dokumentace. Je to vlastně snapshot, jak název napovídá, prostě záznam hodnot všech stavů v jednom bodě. A všechny ty hodnoty v tom snapshotu budou mít takovou hodnotu, jakou měly při získání toho snapshotu. Pokud se nezmění uvnitř toho snapshotu. Za chvilku to bude dávat větší smysl, pokud ještě tápete. Druhá část toho popisu je, že můžete do toho snapshotu vstoupit. A když do něj vstoupíte, tak vlastně uvidíte stav všech těch, nebo hodnoty všech těch stavů, které měly v tu chvíli ten snapshot byl pořízený. A jakmile opustíte tu lambdu, ty enter pro volání té funkce, tak zase budou mít tu původní, kterou měli předtím, než jste do té lambdy vstoupili. A poslední věc, že snapshoty se můžou nestovat pořád níž a níž. Takže kdo někdo psal compose, tak už začíná mu cvakat kolečka v hlavě, takže vlastně každá compose funkce je snapshot, nebo určitý snapshot scope. A můžou se nestovat samozřejmě níž a níž a vzniká takový strom těch snapshotů. Takhle vypadá ten snapshot. Takže jako předtím uděláme si prostě proměnou, vyprintíme její obsah nebo hodnotu, uděláme snapshot, změníme její hodnotu, vstoupíme do snapshotu, vypíšeme, vystoupíme ze snapshotu a vypíšeme znovu. Takže máme tady 3 printy, tak co se vyprintí v jakým? Tak nikdo jiný než Péťa. Hey, hello, hello. Hey, hello, hello, říkáš? Ne. Nějaký jiný typ? Hey, hello, hey. Ne. Hey, hey, hello. Správně, nemůžu ti dát teda bonbónek, promiň. Je tady hey a hello, protože kdo předtím vnímal na minulém slajdu, tak víte, že první si vlastně nastavím tu hodnotu na hey, potom vezmu snapshot, tudíž zaznamenám hodnoty všech stavů, tady jsem v případě mám jen jeden, změním na hello, potom ale vstoupím do toho snapshotu, který jsem zachytil předtím, než si změnil na hello, tudíž když v tom snapshotu vyprintím state, tak bude hey. Potom opustím ten snapshot, který jsem udělal předtím, než jsem nastavil hello. A teď už jsem zase v bodě, kdy ten state byl nastavený na hello, tudíž vyprintím hello. Jo? Dává smysl? Tak. Teď se dostaneme ještě do pokročilejšího příkladu. A to, když vytvoříme snapshot, vstoupíme do něj a upravíme tu hodnotu. V tom snapshotu vytvoříme druhý snapshot, znovu upravíme tu hodnotu,
vstoupíme do druhého snapshotu a vypíšeme věci a potom opustíme i ten první a i ten druhý a vypíšeme znovu state. Typne si někdo, co tady to vypíše? Red, green, red. No, dobře, to je jeden typ. Někdo něco jiného? Tak, je to takový trošku tahák teda, tak je to trošičku schválně takhle, protože to vypíše exceptionu. Protože, jak může říct nápověda tady, tak nemůžeme upravovat state v read-only snapshotu. Takže to velký chyták, nevadí. Takže upravíme a tady jediné, co se změnilo od posledního slajdu, nebo předposledního, je, že místo take snapshot jsme použili take mutable snapshot. A tady se dostáváme do toho, co předtím bylo změněné v té dokumentaci, a to, že ty hodnoty teda v tom uvnitř toho snapshotu jsou takový, dokud, jako když byly zaznamenaný, dokud je nikdo nezmění zase. Takže chce někdo, kdo předtím typoval, znovu si typnout? Myslím, že to máš. To bude red, green, blue. Dobře, to je jeden typ. Něco jiného? Ne, takže bohužel je to red, green, red. A to je další jako takový chyták trošku, ale myslím, že to dokonce bylo v té dokumentaci, jen se to možná nezmiňoval, ale snapshoty samozřejmě, v nich můžete měnit tu funkci, tu hodnotu, ale bylo tam napsané, že když z toho snapshotu zase vystoupíte, tak ta hodnota zase je stejná, jako byla předtím, když ten snapshot byl vytvořený. Tudíž se vrátíme úplně na začátek, protože jsme vstoupili do jednoho snapshotu, tam jsme to upravili, pak do druhého snapshotu, kde jsme nic neupravovali teda. Ale jakmile z toho snapshotu, který se jmenuje snap, vystoupíme, tak ty hodnoty zase jsou stejný pro ten vnější snapshot, jsou zase stejný, jako byly předtím. Protože jsme zase vystoupili z toho snapshotu, kde ten state byl změněný. Tudíž to zase vypíše red. Samozřejmě tady to by v reálném případě bylo docela k ničemu, kdybychom vlastně změnili jen jakože lokálně a nikdy by se to nepropsalo dál. Tudíž je tady jedna vlastnost těch mutable snapshotů a to je apply. A když teď dáme to apply, tak už to je, jak říkal, myslím, že Tomáš to byl, a že to teda na konci bude blue, protože jsme vlastně tu změnu těch hodnot, kterou jsme udělali v tom snapshotu, jsme applyнули. A tudíž vlastně předtím, než to vyapplyneme, je to pořád red, ale potom, co to applynem, už je to blue, protože vlastně ty změny, které v tom snapshotu byly udělané, se vlastně vypsaly výš a už je máme taky. Tak. Jo, ale tady ta struktura toho kódu, který vlastně píšeme, že vlastně nejdřív vytvoříme snapshot, pak v něm změníme nějaké věci a potom ho zase applyineme, tak je tak častá, že na to existuje helper funkce a to je with mutable snapshot. A to na rozdíl od těch ostatních věcí, co jsem říkal, asi budete používat i v reálném kódu. A to je, že vlastně to vytvoří snapshot, vstoupíte do něj, zapíšete a potom ten snapshot applyne najednou. Tady by možná zazněla otázka, k čemu to vlastně je. Protože vlastně tady to je sice hezký, ale reálně jako není úplně jasně vidět, k čemu to je dobrý. A to je to, že vlastně tady ty statey jsou izolovaný od všech ostatních vláken, jsou izolovaný od ostatních snapshotů, nebo snapshoty jsem řekl špatně, jsou izolovaný od ostatních snapshotů, od ostatních vláken. Tudíž, když já chci, nebo nechci spíš, aby mě ostatní měnili ty hodnoty pod rukama, což se hodně hodí třeba v multithreaded věcech, tak já si vytvořím prostě snapshot, operuji si nad těma datama, který jsem měl na začátku, a nikdo mi do nich šát nemůže. A pak, když jsem ready, nebo když už mám nějaký výsledek, tak je můžu prostě applynout, pokud jsem udělal nějaké změny. A všechny ty změny, které jsem udělal, to znamená, kdybych ten state uvnitř toho změnil třeba 4x, 5x, tak je jako jedna atomická operace. No, kdybych měl třeba víc stateů, měl bych teda 4, 5, pracoval bych se všema, všechny upravoval, tak pak je můžu applynout všechny najednou. Což je jedna atomická operace. A v tom je vlastně
to kouzlo celého toho compose a toho snapshot systému a protože vlastně tady s tím způsobem se v budoucnu bude moct třeba dělat multithreaded kompozice UI, že na dvou různých vláknech se bude zpracovat UI, nebude si navzájem vidět pod ruce, i když to bude stejná třeba funkce, tak budeš muset vykreslovat jeden frame dopředu a když ten další frame bude opravovat ten stav, který se zdá být globální, tak vlastně si nebudou šahat do toho stejného stavu, ale bude jeden snapshot, kde se to upraví a potom ten druhý snapshot, kterým se to upraví a pokud nebudou žádný kolize nebo konflikty, tak prostě máme jeden frame na druhém vlákně jakoby v úzovkách zdarma. Takže vlastně to je ten důvod, proč to existuje. A když jsem říkal, že tady to se možná bude hodit všem, tak když třeba jste ve view modelu a upravujete nějaký stav nebo více stavů a chcete prostě všechno dělat najednou a nechcete, aby se UI vlastně rekompozoval víckrát, tak můžete použít tady to, vypnutý snapshot, který vytvoří snapshot prostě v jednom čase. Vy si zmíníte, co chcete, kolikrát chcete a pak to musíte všechno dát najednou. Připomínka, která z tomu možná jenom je, že když reálně prostě děláte aplikaci, tak když děláte změny na hlavním vlákně, tak tady to už je zaručený, že se všechny ty změny projeví najednou a to z toho důvodu, že vlastně celá kompozice celého stromu UI, vlastně od začátku až k nejmenším UI elementům, je v jednom snapshotu. A když uděláte ty změny, tak oni se neprojeví jakož i hned, ale projeví se až, když vlastně celá ta obrazovka dojde do druhého snapshotu. Tam je vlastně globální snapshot, který je nade vším a ten se vlastně posouvá každý snímek. Takže každý frame se posune ten globální snapshot vlastně na další hodnotu a všechny ty snapshoty pod ním vlastně se zavřou a vytvoří znovu. Takže vlastně každý frame v UI, třeba v animaci nebo prostě ve všem, tak je separátní snapshot. Ale samozřejmě, když jdete mimo hlavní vlákno, tak tady to už neplatí, takže proto se může hodit Mutable snapshot. Tak. Jdeme dál. A to, abych nějak uzavřel ten state, tak ještě existuje spoustu možností, jak state vytvářet. Už jsme viděli tady by mutable state of nějaká hodnota. Druhá věc je snapshot flow, což vlastně vlastně takový přechod z jednoho světa do druhého, že můžete vytvořit flow, což je jakoby reaktivní stream vlastně z snapshot hodnoty nebo z sestavu a ten flow vlastně emitne novou hodnotu pokaždý, co se ten state změní. Tady jsem musel vynechat jeden slide, že jsem se to ještě nepřipravoval tady z toho, ale musel jsem vynechat jeden slide, u kterého jsem se totiž nebyl jistý, co jak funguje a musel jsem ho dát pryč. Ale v tom bylo ukázané, jak funguje jako observování těch snapshotů, nebo vlastně snapshotů. A to, že když vy tady máte take mutable snapshot, tak ten bere dva parametry. Jedno je read observer a jedno je write observer. A ten vlastně provolá ten callback pro každý, co je nějaký stav zapsaný nebo přečtený. A tady ty dvě věci používá vlastně to UI potom k tomu k zaručení té funkcionality, kterou jsme si říkali na začátku, a že to, když někdo čte nějaký stav, tak je automaticky přihlášený k odběru změn toho stavu. Takže vlastně to si potom ukážeme na reálném příkladu z Compose UI, že vlastně, když máme composable funkci, tak ona se dívá, kdo všechno čte jaký stav a potom je schopná vlastně jenom část UI recompozenout, nebo jakože znovu vyhodnotit, jenom pokud došlo ke změně stavu, který ta část UI čte. Což je potom hodně důležitý a dostaneme se k tomu, ještě budou nějaký příklady, nebo to ještě budou bonbonky. Ještě jsem přeskočil a další dvě věci je tady funkce produce state, což je v Kotlinu, kdo zná, taky flow třeba, že můžete tvořit flow a emitovat v tom hodnoty, nebo sekvenci emitovat v tom hodnoty, nebo yieldovat, tak to je vlastně to stejný. Tady na příkladu je to využitý, že vlastně kolektujeme ten flow, který jsme si vytvořili předtím a přiřazujeme hodnotu toho stavu k hodnotě, který ten flow emituje.
Takže vlastně v tom případě by to vlastně bychom zpátky vytvářeli ten state z flow, která byla vytvořena z čtení jiného stateu. Takový hezký řetěz tady. Je to taková hodně low-level API, používá se třeba collect flow as state, nebo jak se to jmenuje, což jste určitě používali, jestli jste psali Compose UI. A posledně drive state of, to je takový, je to nejnovější přídavek a zároveň trošku nejvíc zmatený. A to je, že je to vlastně stav, který je cacheovaný a emitne novou hodnotu jenom v případě, že nějaká jiná hodnota, kterou čte při vytváření toho stavu, je změněná. V tom případě vlastně používáme tady to collected mutable, což je state. A vlastně pokaždé, co se collected mutable změní, tak drive state of znovu je provolaný, nebo ta inicializační část toho je provolaná. Dojde k změní toho stringu, co tady vytváříme, a drive state of je vlastně taky vyhodí novou hodnotu, nebo emitne novou hodnotu. Tak, to bylo hodně samých věcí, nudných trošku, a prolítl jsem to rychle, takže jestli jste zmatený, tak v pohodě. Ale dostáváme se teda k té části, která není úplně multiplatformní, která už je specifická pro Android nebo pro jiné platformy, pro které existuje nějaká implementace Compose UI, nebo jako UI frameworku, která je postavená na tom runtimeu, který jsme procházeli teďkon. A to bych chtěl uvodit tím recompose scopem, který jsem tady několikrát zmiňoval, tady je útržek z té dokumentace, ale v podstatě kdybych to měl říct, tak je to prostě nějaký minimální část toho stromu, toho UI stromu, která čte ty změny a těch stavů a může se znovu vyhodnotit. Dostaneme se k tomu hned tady vedle, kdy jsem udělal nějaký minimal example, kde prostě máme jenom text a tlačítko, a pokaždé, co zmáčkneme tlačítko, tak se změní ten stav a vlastně ten scope se recompose. Tady jediná novinka, která pro vás je, teda mimo ty UI prvky, je to remember, a to se musíte řešit. Je to jen způsob, jak vlastně mezi těma exekucima té funkce si můžete zapamatovat nějakou hodnotu, aby se vlastně pokaždý neinicializovala znovu. Takže to vlastně je to stejné, jako kdybych ten count vytvořil mimo scope té funkce, bez toho remember. Tak, ale tady teda nějaký příklad UIka. Máme tady několik composables, takzvaně. První je ta naše, jmenuje se hello. Pak tady je column, což prostě jen řadí elementy pod sebe. A je tady text a je tady button. Ten text používá state count, tudíž můžeme počítat s tím, že když ho používá, tak pokaždé, co dojde ke změně toho stavu, tak ten recompose scope, ve kterým je, se znovu vyhodnotí, tudíž ona dostane nový ten stav a vlastně vypíše ho znovu, nebo emitne znovu to UI, což je v tom případě text. A button, tak ten nečte ten stav, jenom ho upravuje, když se provolá ten callback on click. Takže mám tady další příklad. Aha. Ale dokonce vidíte rovnou ten výsledek, co jsem nechtěl. Nevadí. Takže tady jsem vyprintil v určitých fázích té vlastně struktury toho UI, a potom jsem klikl dvakrát na tlačítko. V tom případě jsem klikl dvakrát na tlačítko, myslím. Jo. Co bychom čekali, je, že se recompose jen ta část, vlastně, která se změnila. Takže vlastně jediný, kde se něco změnilo, je vlastně ten scope Bčka. Takže co bych čekal je, že se vyprintí ABC, protože to je ten první průchod UI, kde se vlastně všechno muselo nastavit. Potom se změní ten count a čekal bych, že vlastně se recompose jen ta část toho scopeu, kde vlastně se čte ta hodnota, což je v případě text, protože čte count. Ale v tom případě se recompozelo i ten vnější scope, což znamená Ačko. Takže tady máme AB. Je to někdo z androidáků, který vědí, proč se tak stalo a proč se neobjevilo jenom dvakrát Bčko, potom co je ABC? Jo,
pointy být s tím, že ten text se může jako změnit velikost a ta kolumby pak? To je dobrý tip, ale ne, protože ten state vlastně není závislej na tom UIku. Proto to vlastně to byla celá první ta část toho, té prezentace a to byl vlastně ten state a to se vlastně vůbec neváže na to UIko. Ale je to dobrý tip, že vlastně by mohlo dojít k změně toho kolumnu a toho sloupce a ten by potřeboval taky se recompozenout. Ale ne, protože toho zajímají vlastně jen velikosti těch child elementů a ty by dostal ty změny až v případě, že by k ním došlo. Takže nebudu vás trápit, dávám nápovědu a tady je definice sloupce. Jestli už to někoho netrkne. Asi někoho, kdo zná Kotlin. Je tady Bobonek v sázce. Nikdo? Ani Honza? Je to inline funkce? Super! Je to inline funkce, tudíž... jo, to se jdem dál. Tudíž vzhledem k tomu, že to je inline funkce, tak když se ten kód kompiluje, tak vlastně se zahodí ten kolom a nechá se vlastně jen průběh té funkce jako takovej, ale nevytváří se ten scope, ten recompose scope. Tady to je u většiny layoutů, kompozích layoutů a je to z toho důvodu, že většinou je to vlastně jenom, aby se ušetřil nějaký performance nebo zlepšil performance, protože ne vždycky je to potřeba, nebo ve většině případech to není potřeba, aby layouty vytvářely vlastní recompose scope. Tudíž je to takový, něco, co si dost lidí neuvědomuje, většinou to ani nepotřebujete, většinou to jako neřešíte, ale je to tak, že ten kolom je inline, takže potom zmizí. Tudíž se vyprintí potom i to Ačko, protože vlastně je to ten stejný scope s Bčkem. Výborně, tak jo. A abychom tady s tomu předešli, tak si můžeme udělat vlastní composable funkci, která bere jako parametr composable lambdu. A vlastně uděláme ten kolom, který víme, že je inline, ale zabalíme to do vlastní composable funkce, která vytváří ten recompose scope. Tudíž, když to spustíme znovu s naším sloupcem, tak už se to chová přesně tak, jak jsme čekali, nebo aspoň jak jsem já čekal. A to, že to nejdřív píše ABC, protože to projde celou strukturou UIka, a potom se emitne jenom B a znovu B, protože se vlastně recompozuje jenom ta část, která čte ten stav, tudíž ten count. Takže vlastně ten scope, ve kterém se ten count čte. Super, tak jo, tady jenom taková vedlejší poznámka a trochu možná ještě doplnění, jak fungují ty snapshoty, protože zase vrátíme k těm snapshotům. A to tak, že vlastně tady máme jakýsi side effect a z toho, co se píše, tak je to nějaká funkce, která proběhne po každém úspěšným průchodem tou kompozicí. To klíčový tady je úspěšným, protože když já tady vlastně printím nějaké hodnoty, tak se může stát, že já procházím tou UI strukturou, někde narazím nějakou chybu a musím to celý zahodit, protože vlastně nevím, co s tím potom mám dělat. Tudíž, když já tady printuju něco, tak to vlastně reálně potom ani nemusí být validní průchod tím UIkem a proto jsou tady ten side effect a měl bych ty printy zabalit do side effectu. To je takový okrajový, protože se může stát, že se celá ta kompozice zahodí, začne znovu. A ty hodnoty to vyprintí vlastně nemusí být vůbec validní. Tak. No a dostáváme se na konec, kdy jsem se tady ještě vrátil k snapshotům a ještě jsem slíbil, že se vrátím k tomu mutation policy, nebo tady vlastně tu policy, takže když vytváříme mutable state of, tak my tam můžeme dát jako optional parametr vlastně snapshot mutation policy a ta funguje k tomu, že když dojde k nějakému konfliktu během zapisování stavů nebo během vlastně applyinutí těch snapshotů, tak vlastně to je způsob, jak vyřešit tady ten konflikt. Takže v našem případě tady jsem vytvořil 3 snapshoty. V každém tom snapshotu ten state má prázdný string jako hodnotu. Ve snapshotu 1 jsem ho opravil, ve snapshotu 2 jsem ho opravil a ve snapshotu 3 jsem ho opravil. A pak se snažím potvrdit všechny 3 najednou.
ale všechny tři vychází z jednoho původního stavu a všechny tři ho mění na něco jiného. Tudíž vznikají konflikty, který já jsem tady mergeuju tím nahoře, tím merge policy. A když nakonec vypratím ten state, tak to může být něco úplně jiného než ty změny jednotlivý. To znamená, že si může pěkně spojit dohromady. A to je konec prezentace. Thanks for listening. Děkuji za pozornost. To je vše.